Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody Ale v Securitycastu. A vás na svém blogu upozornil na phishing zprávu, která slibuje poukaz na 3000 korun do supermarketu Albert. K jejich získání stačí dle té zprávy zadat své osobní údaje a zprávu přeposlat dalším 10 osobám. Po kliknutí na odkaz ve zprávě, která se šíří hlavně přes WhatsApp a Messenger, je uživatel ale přesměrován na webovou stránku útočníků, která se z uživatele snaží postupnými otázkami vylákat přihlašovací údaje a následně třeba i údaje o platební kartě nebo bydlišti. Dále samozřejmě uživatele nabádá, aby tuto zprávu rozeslali dál. No a to je právě ten prvek, díky kterému je ten útok tak úspěšný. Je totiž jednoduchý a využívá vztahu a důvěry mezi tím, kdo tu zprávu posílá a příjemcem té zprávy. Pokud jste na takovou zprávu narazili a osobní údaje vyplnili, tak rozhodně doporučujeme změnit své heslo v případě, že ho používáte k více platformám a v případě, že jste zadali údaje o své platební kartě, tak kartu rozhodně zablokovat a kontaktovat svoji banku a vysvětlit jim situaci. No a pokud vám takovou zprávu poslal kamarád nebo kolega, tak ho určitě upozorněte na to, že se jedná o phishing. No, další zpráva se týká malwareu Emotet. Ten v předminulý týden zase trošku změnil šablonu svých zpráv a minulý týden o tom informoval portál Bleeping Computer. Tentokrát se snaží předstírat, že je zprávou od Microsoft Office a nabádá uživatele k tomu, aby aktualizoval Microsoft Word za účelem přidání nějaké nové funkce. E-mailové spamové kampaně využívaly v minulosti už různá lákadla k tomu, aby přiměli příjemce otevřít jejich přílohu, předstírají například, že jsou faktury, životopisy, nákupní objednávky nebo třeba informace o COVID-19. Tento nový template spamové kampaně uživatele nabádá, aby povolil úpravy v přiloženém Word dokumentu za účelem upgradeu aplikace Microsoft Word. Co se ale ve skutečnosti stane, je to, že povolením obsahu uživatel způsobí spuštění škodlivých maker. No a tato škodlivá makra následně stáhnou a nainstalují malware Emotet do složky Local App data uživatele. Pokud máte podezření, že jste na Emotet narazili a chcete si zkontrolovat, zda vaše e-mailová adresa nebo jakákoliv e-mailová adresa v celé doméně byly buď cílem nebo zdrojem phishing e-mailů nesoucí Emotet, můžete tak učinit na www.hevibinemotet.com. Ta databáze využívaná touto službou je zatím celkem pravidelně aktualizována. Pokračovat budeme pohledem na několik zranitelností, které se nám objevily v tom minulém týdnu. Respektive začneme zranitelností, která byla záplatovaná už o týden dřív v rámci Oracle Critical Patch Updateu, který je pravidelně vydávaný. Je to klasický balík patchů, podobně jako Microsoft vydává v rámci svých Patch Tuesdays. Mimo jiné byla v tom posledním updateu záplatovaná i zranitelnost s CVSS skórem 9,8. Jedná se o zranitelnost ve WebLogic serveru, která umožňuje vzdáleně neautentizovanému útočníkovi v podstatě spustit na zranitelném stroji libovolný příkaz. Ta zranitelnost má přiřazený CVE identifikátor CVE 2020-14882. A proč ji zmiňujeme? Je to z toho důvodu, že v minulém týdnu jsme spolu s vydáním Proof of Concept kódu pro její zneužití začali pozorovat extrémně velké pokusy o zneužití téhleté zranitelnosti, které měly vést ke stažení škodlivého kódu na zranitelné servery a následné převzetí kontroly nad tím serverem. Zmiňujeme to z toho důvodu, dámy a pánové, že pokud v rámci své infrastruktury používáte nějaký Oracle WebLogic server a nezáplatovali jste ho v průběhu toho předminulého týdne, předpokládejte, že ten server již byl úspěšně kompromitovaný. Ta útočná kampaň byla skutečně globální, velmi masivní, takže lze předpokládat, že téměř všechny, ne-li všechny zranitelné servery připojené k internetu, již byly útočníky úspěšně kompromitovány. Pokud takovýhle server tedy máte, postupujte adekvátním způsobem. Pokračovat budeme zranitelností, která se týká Microsoft Windows, a tentokrát to není zranitelnost, která by již byla záplatovaná. Jde o zranitelnost v kryptografickém ovladači K,
kernelu jádra operačního systému a v rámci téhleté komponenty operačního systému objevil výzkumný tým společnosti Google zranitelnost, která umožňuje lokálnímu uživateli zvýšit si s pomocí téhleté komponenty oprávnění. Jak jsem říkal, ta zranitelnost zatím záplatovaná není, a přesto jí Google Project Zero již volně publikoval. Učinili tak potom, co v minulém týdnu viděli, že se jedná o zranitelnost, která je již aktivně využívaná útočníky ve světě. Přestože Local Privilege Escalation, tedy zvýšení úrovně oprávnění v momentě, kdy uživatel už má lokální přístup k nějakému systému, nemusí znít tak kriticky jako mnoho jiných typů zranitelností, jedná se o zranitelnost, která velmi hezky ukazuje, že pouhé omezení uživatelských oprávnění skutečně není dostatečnou ochranou například před sofistikovaným malwarem, protože malware, který by využíval ku příkladu tuhletu zranitelnost, poté co kompromituje uživatelský stroj, si pomocí ní může velmi jednoduše zvýšit uživatelská oprávnění na úroveň administrátora, potažmo účtu systém a následně na tom lokálním stroji realizovat jakékoliv akce bez omezení. Poslední zranitelnost, u níž se dnes zastavíme, je naopak záplatovaná již delší dobu, konkrétně od března letošního roku. Jedná se o zranitelnost, která si získala jméno SMB Ghost. Potkat ji můžete také pod označením nebo pod identifikátorem CVE-2020-0796. Jedná se o zranitelnost v SMB verze 3, čili ve vzdáleném sdílení souborů, a postihovala pouze novější operační systémy Windows 10 a Windows Server 2019. Proč zmiňujeme tuhle zranitelnost nyní, když je tak dlouho záplatovaná? Je to z toho důvodu, že v minulém týdnu jsme udělali takovou lehkou analýzu k internetu připojených systémů a podívali jsme se, kolik z nich je stále ještě zranitelných touto zranitelností. A ta čísla rozhodně nejsou příjemná, jak můžete vidět v tom grafu před sebou. Globálně aktuálně stále detekujeme přes 100 000 zranitelných systémů, které jsou z internetu dostupné. Převážná většina těchto systémů se nachází ve východních zemích, velké množství jejich na Tajvanu, poměrně velké množství v Japonsku, ale nezaostává ani Rusko nebo Spojené státy. Pokud by vás problematika téhleté zranitelnosti nebo jiných zranitelností, které postihují k internetu připojené systémy, třeba i v České republice, zajímala blíže, dovolím si vás na závěr toho dnešního Securitycastu pozvat na webinář, který bude pořádat AVCEA 19. listopadu tohoto roku. Je přístupný zdarma a mimo jiné v něm uslyšíte mou maličkost právě diskutovat na téma zranitelných systémů, které jsou zejména v rámci České republiky dostupné z internetu. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a budeme doufat, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.